Je to sice jedna z nejmenších chráněných krajinných oblastí u nás. Přesto patří k nejnavštěvovanějším místům Česka. Aby taky ne. Suché a teplé podnebí propůjčuje Pálavě ráz podobný tomu středomořskému. Samotný název oblasti je odvozen od spalujících slunečních paprsků. Rovinatému reliéfu už z dálky dominuje masiv Pavlovských vrchů, nejmenšího pohoří Moravy. Jejich bílá barva je způsobena vápencovým podložím. To vzniklo ukládáním schránek živočichů obývajících dávná moře, která se v této oblasti kdysi rozprostírala. Zajímavostí je, že se vrstvy ukládaly jedna na druhou v obdobích, ve kterých panovaly různé podmínky, a proto jsou jednotlivé vrstvy odlišné. Dnes v nich tedy mohou vědci číst jako v knize a odhalovat tak tajemství minulosti. Nejvyšším bodem Pavlovských vrchů je Děvín. Severně od něj se tyčí ikonická zřícenina hradu Děvičky. Těsně za severní hranicí CHKO Pálava se rozprostírají Novomlýnské nádrže. Tato kaskáda 3 přehrad byla vybudována v 70. a 80. letech 20. století. Byl to výrazný zásah do zdejší krajiny. Jeho původním záměrem bylo vybudování sítě závlahových kanálů pro zemědělské účely. Kvůli tomu byly ale zaplaveny a zničeny nejen původní lužní lesy, ale také vesnice Mušov. Do dnešních dní se zachoval pouze kostel svatého Linharta, který stál kdysi na kopci nad vesnicí. Lidé na Pálavě žili už před mnoha tisíci lety a zanechali nám po sobě něco naprosto unikátního. Věstonická Venuše je s velkým náskokem nejstarší keramickou soškou na světě. Její stáří je přibližně 25 000 let. Jen pro srovnání, obdělávat půdu se lidé naučili teprve před 11 000 lety. Nalezeny zde byly i mamutí kosti a pozůstatky vojenských táborů starověkých Římanů. Dnes je centrem oblasti město Mikulov, v jehož středu stojí přibližně 800 let starý zámek. Lidé využívali pálavskou přírodu od nepaměti. Dřevo z lesů sloužilo na topení nebo jako stavební materiál. Travnaté porosty byly využívány pro pastvu stát ovcí, koz, krav a koní. Vápenec byl cenným stavebním materiálem i zdrojem vápna. Dnes tvoří zdejší zemědělskou krajinu louky, pole, sady a hlavně vinice, které jsou pro tuto oblast charakteristické. Právě zde byla vyšlechtěna jedna z našich nejznámějších odrůd révy vinné, Pálava. Bílý masiv Pavlovských vrchů, hrad Děvičky, významné pozůstatky lidské historie a charakteristická zemědělská krajina. To vše můžeme vidět v CHKO Pálava.